Tak ahoj, já vás zdravím u nového videa. A mně právě přijelo PPLko s balíčkem a přivezlo mi zásilku z Lidlu. Já jsem tam teď objednávala klukům nějaký spodní prádlo a sobě nějaký vánoční ponožky a přišlo mi to rozdělené do dvou zásilek. To prádlo přišlo, myslím, Českou poštou a ty talíře, což je ta druhá zásilka, to mi přivezlo PPLko, bylo to zvlášť. Lili, ty chrochtáš. Takže já jdu teď rozbalit ty talíře a mám hroznýho nerva, aby nebyly rozbitý. To je taková moje noční můra. Protože jsem to četla už někde v nějakých diskuzních fórech, že často, krát se stalo, že ty talíře přišly rozbitý. A když vidím, jak to bylo zabalený, že to bylo jenom takhle po obvodu jako vycpaný a nechci si vůbec představovat, jak se s tím balíkem mohlo zacházet, tak pak mám úplný strach to rozbalit. Nicméně jdu to rozbalit. Kam jdeš? Teď tady buď. Já se teď nezvednu. Takže každopádně je to teda sada dvou talířů, nebo servírovacích talířů. Set dvou talířů. Já vám to pak ukážu přesně na webu, jak se to jmenuje. A mám teda dvě stejné sady, vzala jsem si dvě, abych měla jako dva malý a dva velký. Uf, tak. První vypadá, že je dobrý. Že drží. A ten druhý to samý. Čekala jsem teda ty talíře nějaký větší. On tam je napsaný průměr, ale zase se ukázala moje představivost. Tak ještě rychle tu druhou. Lili, teď nechoď ven. Teď jsme tady. Já vždycky, když začnu mluvit, tak ona chce jít ven. Krabici tu jsem bránila, jinak by ji zase rozkousala. No, tak počkej, Lili, drž mi palce, ať je to celý. No, tady je teda nějaký. Ale to spíš není uštípnutý, ale to spíše jako kas. Tohle. Lili, počkej, já to vybalím a pustím tě. Tak, asi to byl kas, asi to není uštípnutý. Takže tím rovnou můžu říct, jaká je kvalita těch talířů. Já vám ještě ukážu obyčejný talíře, ze kterých jíme. Já ji musím jít pustit. Tak, pojď, prosím tě. Je vám jasný, kam jde. Nahledá toho pána z PPLka, co přivez ten balík, jo, protože, no. Takže, když porovnám ty malý dezertní talířky, tak tohle je obyčejný dezertní talířek a tohle je ten lidlovský, takže on je docela malinký. A tohle je ten velký. A tohle je normální talíř. Já jsem si teda fakt myslela, že budou hodně větší. A ještě jsem si říkala, ty budou zbytečně velký. Lenko. Takže nic. A ta kvalita, když se na to podívám, tak ta kvalita není nic moc. To už je vidět na první pohled. Nevím teda, jestli to tak má být. Já se schválně podívám, když mám ty dva, tak to porovnám. Tady je takový červený lemování a přijde mi, že někde to jako ta červená barva úplně utíká, jakoby až za roh, ale tam to samozřejmě není. Jo, že někde je ta červená linka je někde silnější a někde je hodně slabounká. Koukám na ten druhý, tady bych řekla, že to není. A tady jsou i nějaký
Tady jsou i takové jako tečky, si to bude vidět. Takový promáč klinky. No, na tom druhém talířku. Ale ty jsou vidět teda jenom tak, no ne, jsou vidět. Ale tady na tom druhém talířku je to vidět ještě víc. A tam jsou ty tečky dokonce jako i nějak barevný. Jo. Si to vidíte tady konkrétně. No, tady je vidět taky třeba, že je to uštípnutý, jo. A tady na tom jednom červeném talíři, tady, což asi není uštíplý, protože je to tady docela takhle hladký, ale je to teda asi takhle trošku kas. Ale myslím si, že nemá vůbec jako cenu to nějak vracet nebo měnit, protože myslím si, že bych si asi nepolepšila. Tady jsou vidět taky takový různý promáčklinky. No, takže ta kvalita, ale zase sada dvou těchto talířů stála 250 korun nebo 249 korun, tak nějak, jo. Takže asi by se to dalo říct tak, že kvalita odpovídá ceně. Takže já jsem si to vzala opravdu jenom jako třeba na cukroví na Vánočku, že to je zase něco jiného, protože já mám na štědrovečerní večeři mám sadu z IKEA, která je taková bílá, bílo-béžová, a tohle je takový jako na oživení toho stolu. Fakt jsem si myslela, že na to dám třeba cukroví, anebo Vánočku, anebo prostě cokoliv, ale nebudeme z toho večeřet. Jo, asi jako kdybych si to měla koupit jako sadu, protože vím, že někdo si to jako kupuje jako sadu na štědrovečerní stůl, tak bych si to asi teda nekoupila. S tím teda ještě s tím souvisí teda ještě jedna věc, že v téhle sadě není hluboký talíř. Jo, takže pokud jste zvyklí jíst polívku, tak hluboký talíř tam není. Jsou to jako mělký talíře, i když tady je to takový vyšší, takže to může trošičku dělat dojem, že je to hluboký talíř. Není tak úplně jako rovnej, ale jako určitě byste z toho nemohli jíst polívku. Takže je to prostě mělký talíř. Tak já to ještě... To takhle ještě zaberu zblízka. Takže je to docela jako hezký motiv vánočního stromečku, což se mi moc líbilo. A i se mi takhle líbí to lemování. A tady na tom zeleným je taky motiv vánočního stromečku. Tady ještě někde vám ukážu zblízka tu vadu nebo ten kás. Tam je vidět, jako kdyby ta barva byla seškrábnutá, no, ale jako myslím si, že na první pohled si toho nikdo ani nevšimne, takže nebudu to vůbec řešit. Ještě se vám chtěla ukázat podrobněji krabici, ve které byly talíře zabalené, protože je tady ještě uvedeno pár informací, tak třeba velikost talířů. Ten menší má průměr 19,5 cm a ten větší 26 cm. A tady na druhé straně jsou symboly, takže jestli to dobře chápu, tak talíře by neměly přijít do mikrovlnné trouby a neměly by ani přijít do myčky. Tak mě se teď vybila baterka v kameře, takže jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Ale chtěla se vám teda ještě říct ohledně těch talířů, že nebyla vůbec legrace je sehnat na tom Lidlu, protože fakt jsou buď vyprodaný, anebo nejsou skladem. No a já jsem je vlastně objevila už minulý Vánoce, se mi hrozně líbily. Ale prostě nebyly skladem. Když chcete něco v Lidlu vánočního, jako já jsem si tam třeba loni kupovala vánoční svetr, vánoční legíny, tak to chce objednat docela dlouho dopředu, protože mám zkušenost, že třeba v prosinci je stejně už všechno vyprodaný. Jo. Takže já jsem fakt od těch Vánoc tady na ty talíře číhala a pořád nebyly skladem. A nebo jsem jako
Jo, koukala jsem se tam třeba jednou za čas, nečíhala jsem tam zase každý den, jo. Neseděla jsem zase u toho každý den, ale čas od času jsem se tam podívala a nikdy s Kladem nebyli. Pak jsem se podívala teď nedávno a s Kladem byli, takže jsem okamžitě si objednala teda dvě sady a dávala jsem to i na Instagram pro ty, kdo na to třeba taky číhá. A pak mi jedna paní psala asi za 20 minut, že už jsou tam na tom Lidlu na e-shopu vyprodaný. No, pak jsem koukala asi za 2 dny, že byly zase skladem, ale teď už jsou zase vyprodaný. Takže fakt to není jako, nevím, jestli je to tím, že jich mají málo, anebo je o to tak strašně velikánský zájem. Těžko říct. Hodnocení je na e-shopu Lidlu jenom jedno a to je takový ještě nějaký zvláštní, protože je to přeložený z Google, takže ani jsem nepoznala, jestli se to týká těch talířů nebo dózy, protože to je vlastně sada, kdy si můžete objednat buď vánoční talíře, anebo vánoční dózu. No, takže moje hodnocení by bylo teda, že ta kvalita fakt není bůhví jaká. Na každém talířku fakt něco je. Něco je vidět mín, něco víc. Ještě když se podíváte tak jako proti světlu, tak jsou tam i třeba takový různý škrábanečky, jo. Takže kdo je takový detailista, tak si to neobjednávejte, protože to byste s tím asi měli problém. Nebo takový ty bublinky tam taky jsou, různý promáčklinky. Zase je pravda, když se na to dá to cukroví, tak to není vůbec vidět, jo. Takže já jako trochu mě to štve, ale zase nebudu riskovat, že to budu vracet a přijde mi sada, kde je třeba to tady, kdy ta červená linka bude v celku a zase tady budu mít dvě zelené čupky, jako tady na tom zeleném talíři, jo, takže je to na každém, jak se rozhodne, ale já teda můžu za sebe říct, že bych si tohle nádobí nebo tyhle talíře bych si neobjednala jako jídelní sadu ke štědrovečerní večeři. Jo, a nemyslím teď ani jako kvůli té kvalitě, jako zase, když to je tam to jídlo, tak to tak není vidět, ale mně ty talíře prostě přijdou malý. Fakt mně přijdou malý. Jsou menší než ty naše běžný a člověk si chce trošku naložit na tu večeři, že? Fakt mi přijde malý, když si představím, že si tady mám dát řízek se salátem a hlavně, když máte teda doma 4 chlapy, tak ty talíře jsou malý. Já mám tu sadu z IKEA a ta je zase extrémně velká. To nevím, taky tenkrát, to byl taky můj odhad, že jsem říkala, jo, to je dobrá velikost a pak, když jsem to donesla domů, tak ty talíře byly 2x větší než ty normální. Ale to jsem ještě teda nevěděla, že budu mít 3 syny, takže teď se to docela hodí. No, ale jako fakt mi to přijde malinký, jo. Tohle stejně z toho by se nejedlo, to je jenom třeba na cukroví, na Vánočku. A aby tahle velikost byla jako hlavní, jako talíř, no nevím. A pak je taky problém, že tam chybí hluboký talíř a my prostě jíme polívku. Takže to bych musela zase někde schánět hluboký talíře, aby se to k tomu hodilo, nebo čistě bílý. A on ten talíř mi nepřijde, že je úplně jako sněhově bílý, jo. Takže ještě, aby to k tomu sedělo. Takže jako to teda není nic pro mě. A taky bych chtěla, aby se ty talíře mohly dávat do myčky. Protože třeba teď, co já mám tu sadu z IKEA, tak ty se do myčky dávat. Ani nevím, jestli nemůžou, ale hlavně se tam nevejdou. A vždycky mě to strašně štve, protože je nás 8, tak to je 16 talířů. Jako není to zase nějaký extrémní mytí, ale když to dáte do té myčky, tu zavřete a máte uklizeno a teď prostě musíte mít ty talíře, které jsou obrovský, takže se nevejdou ani na odkapávač a tak. Takže já jsem spíš jako z praktické stránky. Takže to bude asi všechno o talířích. Už jsem se tady zase rozkecala. A přihlásím se zase asi někdy příště. No a ještě teda jedna věc. Když tady pořád mluvím o těch ikeáckých talířích, tak to je ten náš talíř z IKEA. Já bych řekla, že tak 15 let ho máme. A už se možná ani nedělá. Ani nevím teda. No a tohle je ten lídlácký, jo. Takže vidíte, ten rozdíl ve velikosti. Mně tenhle vždycky přišel strašně velký, ale teď už se mi to zase tak nezdá.
Jo, na běžný jídlo to není, to je fakt veliký, ale na ty Vánoce, no a hlavně ale, tenhle talíř je o hodně ještě těžší než tenhle, jo. Buď stejnej nebo těžší, jo, a tenhle je o dost větší. No, ale teď už fakt jdu.